Chag Sameach from Prague. I am going to say for you the Manishtana in Czech, and I hope I'm pronouncing things correctly. I did a Google search, so we'll see what shows up. Okay, so Čím se liší tato noc od všech ostatních nocí? Jedna, že každou noc jíme kvašený i nekvašený, ale tuto noc pouze nekvašený. Dva, že každou noc jíme všechny druhy zelený, ale tuto noc pouze hořké. I can't say that letter. 3. Že o jiných nocích nenamačíme ani jedno a této noci dvakrát. 4. Že každou noc sedíme nebo si hovíme, ale tuto noc si pouze hovíme.